Zdarec palec lidi. Máme únor, je lehce pod nulou a to mě nezabrání v tom, abychom si opekli boštíka. Jdeme na to. Oheň jsem už založil, nahřejeme vidličku. Doufám, že ten zvuk vyjde a ne jako včera. Už jsem se pokusil natočit video včera a celkového po ukončení této akce jsem doma potom zjistil, když jsem si to pouštěl ze záznamu, že tam je mutnutý zvuk. Takže video číslo 2. Doufejme, že dneska už to bude se zvukem, protože zítra už to nedám. No, i když proč si neodpít špekáček i zítra, že? Yes. Slyšíte ten zvuk? No a jdeme klasický opej. Teď stačí se jenom kochat a čekat. Každopádně sliny mě tečou. Ze začátku zlehka, pomaličku. Kurňa, mě teda tečou sliny. Když jsem ho měl včera, mám chuť na něj i dnes, když to vidím. Bohužel ty špekáčky jsem si pořídil 2, ale když jsem to doma v kuchyni připravoval a nařezával, tak ten jeden jsem mu stačil sežrat. Samozřejmě chleba ke špekáčku já nepoužívám, nejím, je to boží dar, nemělo by se s ním plýtvat, protože já mám chléb na otření rukou. Už si nám začíná rozevírat. Olala. Mám rád, když ty konce jsou potom nepatrně černý. Vím, že to není zdravý, vím, že je to špatně, ale já to tak mám rád. Už z něj kape omastek. Mňam. Už to chytá tu správnou barvu. Ještě chviličku. Teď vám ukážu, jak si tenhle špekáček nepatrně vylepšíme. My si tento špekáček vylepšíme následovně. Já vím, jsem blázen. Mám tu kousek lovečáku. Tak ho na to píchnem taky. A jdem ho lehce ohřát. Jsem zavadil o dřevo. Není to paráda tohle? Kdo opejká busta v únoru, že? Když je venku pod nulou. Tak, já si myslím, že to stačí, dámy a pánové. Lehce ohřátý, opečený. A takový teplej lovečáček z ohně. Bon Jovi. To je super bomba pecka nářez. Bože, někdy to zkuste. Vynikající. No, k tomu špekáčku máme pikantní hořčice. Dle miluju, když se utrhnou ty rohy. Takže za mě super bomba pecka nářez, zdarec palec lidí. Čus.